Dobrý den, dámy a pánové, Patrik Urbán tento týden vítá u komentáře pro FX3.cz. Takže konečně máme po těch francouzských volbách s docela velkým předstihem zvítězil centrista Emmanuel Macron. Já si myslím, že trhy se opravdu oddychnou, protože ta nejistota, která pramenila z některých výroků Le Penové, alespoň na nějakou dobu by se měla prostě z trochu vytratit. Po prvním kole jsme viděli poměrně velký gap a posilování eura teď po druhém kole podobné pohyby nevidíme. Vlastně všechny měny posílily proti americkému dolaru o nějakých 20 bodů. Jo, ty pohyby jsou naprosto minimální, prostě ten gap je tady, je tady maličkatej. A myslím si, že je to kvůli tomu, že prostě trh že tenhle výsledek očekával, všichni ty odhady výsledků hovořili docela jasně a ten náskok Macrona byl poměrně velký. Jinak americký, týden, minulý, americký dolar minulý týden oslabil proti všem hlavním měnám s výjimkou australského dolaru a s výjimkou japonského jenu. Za zmínku stojí jenom další solidní výsledek z amerického trhu práce. Tam pravda trošku zklamal růst mest, ostatně jako, jako už mnohokrát v minulosti. Důležité je to, že velmi pravděpodobně prostě Fed bude pokračovat ve zvyšování sazeb, to by mělo pomoci Americkému dolaru proti japonskému jenu. Celkově by to mělo zvednout páry s japonským jenem vzhůru. Co se týče nadcházejícího týdne, tak ve středu máme projev Draghiho a Sazby z Nového Zelandu. Tam se žádná změna nečeká, ale moc bych se nedivil, kdyby si opět postěžovali na příliš silný novozelandský dolar. Ve čtvrtek máme inflační report z Centrální banky Anglie a Sazby. Ten inflační report trhy Většinou rozhoupe, prostě většinou se je, je, je tam nějaká volatilita. Naopak, sazby by větší volatilitu vyvolat neměly, protože prostě zůstanou tam, kde jsou. No a týden potom zakončíme inflací ze Spojených států a začne zasedání G7, které bude pokračovat až do soboty. Když se teda podíváme na ty grafy, tak relativně nic moc se nám tady nezměnilo vlastně to otevření trhů teďkon v, prostě v neděli, v noci je velmi blízko těm uzavíracím hodnotám zpátku, takže žádné velké změny. Já si myslím, že euro by mělo posílit, ale já bych nešel do toho longu tady. Já si myslím, že by to chtělo prostě počkat na trošku nižší hodnoty, jo, protože nakoupit tady prostě ano je možný, že se vrátíme třeba někam prostě k 1.14. Ale uh, moc je, je, můžeme, můžeme velmi snadno vidět takovou tu klasickou situaci, kdy je to prostě, uh, jo, buy the rumor, sell the fact. Jo, prostě, že on nakoupí se před zprávama a potom po těch zprávách se, se prodá, ať je ten výsledek jakýkoliv. Jo. Takže e, můžeme tady vidět, pa, můžeme tady vidět e, propad. Nicméně, prostě technicky, pořád tady máme důvody k nákupu. Jo. Jsme, v, jsme prostě v uptrendu, jsme nad těma třema kluzejma průměrama. Navíc, když se podíváte na, tu, e, na tuto tu velkou zelenou svíčku ze čtvrtka, tak vlastně ta uzavřela nad všema těma předcházejícíma maximálníma hodnotama. Potom v pátek jsme šli ještě trošku vejš, no a teď jsme jsme otevřeli, že to je ta, ta nedělní svíčka, to je ta, ta červená. Jo, takže zatím to prostě technicky pořád tady vypadá docela dobře do longu, ale já bych prostě do toho longu nechtěl, nechtěl jít tady. Jo, kdyby jsme propadli někam k těm 0,850, no, nebo aspoň, aspoň 0,890, tak fajn, ale prostě tady jsme, jsme moc vysoko, takže já bych řekl, ano, long, ale na nižších hodnotách. Jako krátkodobě, kam se dostaneme dlouhodoběji, tak to teď na radši nebudeme předpokládat. Podobně je na tom i Sterling, nicméně já si myslím, že Sterling bude trošku vejš, ale že potom otočí. Samozřejmě uvidíme, zatím tady prostě nemáme žádné signály k tomu, že by měl ten obrat přijít. Jo, chcete do, toho, do těch shortů vstoupit až teprve po nějakém signálu, který značí, že ten uptrend je unavený. Zatím takový signál nemáme. To je patrné z toho, že v pátek jsme uzavřeli vlastně na týdenních maximech. Ta týdenní svíčka prostě je zelená. Vytvořili jsme nový maxima, jo, takže zatím není proto důvod. Můžeme jít vejš, ale myslím si, že nějak extrémně vejš se, se nedostaneme. Dolar proti švýcarskému franku. Tady jsme propadli, vytvořili jsme nový minimum. Chtělo by, to, chtělo by to, do longu vstoupit prostě někde na těch 98. Zatím můžeme si to prostě zjednodušit tak, že dokud jsme pod tohletou dolumířící trendovou čárou, dokud jsme pod těma třema průměra průměrama, dokud jsme pod, těm, pod těma dvouma klouzovýma průměrama, těma dlouhodobějšíma 200 a 100, tak prostě to jsou shorty. Teprve potom, co prorazíme někam nahoru, tak můžeme jít do, do longu. Ale zatím prostě tady pro long není důvod. Jo. Navíc relativně pakli že, pakli, že se nedostaneme nad paritu během několika málo dní, tak se nám překříží ten klouzavej průměr 100 a 200. A to nikdy není pro, jako pro, pro bullish pozice, to nikdy není dobrý znamení. Jo. Naopak, že to jsou takovýhle to překřížení dlouhodobého a krátkodobého e, klouzového průměru, tak to je většinou poměrně silný signál e, jako k shortu, že? když se překříží 100 skrz 200. A, takže tady, tady by to chtělo prostě shorty do té doby, než se dostaneme aspoň na tuhle tu dolomířící trendovou čáru. Jo, dokážu si představit, že prostě to bude vypadat takhle nějak. No. E, uvidíme. Naproti tomu, naproti tomu japonské jen, tady máme tu dolumířící trendovou čáru. Ta je jasná. E, nicméně vlastně my jsme celý týden, e, nebo prostě pátek, čtvrtek, u který jsme se drželi nad tou zónou 111,80. A ta je pro mě venu, velmi důležitá. A já bych šel do longu, ale na nižších hodnotách. E, do shortu bych tady kvůli téhle dolumířící trendový čáře nešel. E, myslím si, že teď, jak bude na trhu jak, se trh prostě oddychne od těch voleb, tak bude takový to, ta, to načení riskovat, prostě všechny ty riskantní páry půjdou prostě nahoru, to znamená, že japonský, japonský jen by měl jít dolů, akciový, akciový trhy by měly jít nahoru, aspoň prostě pár dní, takže já bych do shortu tady za současný situace nešel. Chtěl by to long na těch 111,80. Australský dolar, Pravda, ta čtvrteční, páteční svíčka vypadají poměrně konstruktivně do Longu. nicméně prostě já bych tady nic neměnil. Jo. Pořád jsme vytvořili nižší maxima, máme nižší minimální hodnoty, nižší maximální hodnoty, jsme pod těma třema klouzovýma průměrama, jsme pod těma klouzovýma průměrama 100 a 200. Uh, jo. Jestli držíte shorty z těch 77, 77, 50, tak je držte, jo, Myslím si, že ten cíl 73,30 je poměrně konzervativní. Možná, že by se vyplatilo držet to až na těch 71,70. Samozřejmě můžeme tady vidět že návrat do těch klouzových průměrů. Stejně tak, jak jsme, viděli, že ten, jak jsme to viděli minulý týden. Vlastně minulý týden se vytvořilo přesně, přesně stejná situace byla minulý týden. Měli jsme pát, pak tady prostě několika no, třídenní konsolidace, návrat do těch klouzových průměrů, a pak jsme se zase pak jsme se propadli. Jo, takže velmi snadno prostě tady můžeme vidět eh, takovouhle nějakou situaci. Jo, prostě návrat do těch klouzových průměrů a potom pát na těch 73,30. Eh, eh, pak, pak, když nějak akciový trhy budou prostě výrazně vejší kvůli tomu nadšení, tak eh, fajn, to by mohlo teoreticky eh, pomoct australskému dolaru na vyšší hodnoty, ale eh, já bych využil vyšší hodnot prostě k dalšímu prodeji. Já si myslím, že australský dolar by měl jít níž. Relativně stejně dobře nám to vyšlo na, na tom novozélandském dolaru. Tady vlastně jsme se vrátili do těch klouzových průměrů a jen co jsme se tam dostali, tak jsme zase propadli níž. Máme tady nižší maxima, nižší minima. Jsme pod těma třema klouzovýma průměrama, pod tím klouzovým průměrem 100-200. Takže prostě tady to chce do, do shortu. Spíše teď zase problém v tom, že jestli prostě všechny ty, ty aktiva, které se kupují, že, když je ochota riskovat, tak prostě jestli, jestli budou veš, tak se můžeme dostat až třeba na těch 70-50. Že bychom se dostali nějak veš, to ne, ale jestli tady uvidíte prostě v pondělí až se začne obchodovat v Londýně. Že jo? Jestli uvidíme prostě velkou zelenou svíčku, tak do těch, do, do těch shortů nemá smysl vstupovat. Jo? Chce to prostě počkat na nějakou konsolidaci a, a nebo nějaký prostě signál k, k, k shortu v podobě třeba nějakého bearish pin baru nebo, nebo outside baru, nebo prostě nějaký, nějaký signál. Nicméně i tady myslím si, že pořád ty shorty vypadají dobře a myslím si, že z dlouhodobějšího hlediska prostě půjdeme níž. Kanadské dolary na tom teď velmi zajímavě. Všimněte si, že jsme prorazili na prostě, tady bylo, to bylo 7, 37 něco, 37,90. Myslím si, že to bylo trošku níž. Jo. Tady je důležitý tohle. Pak, když se podíváte na týdenní graf, tak ta svíčka vypadá velmi, velmi pěkně. Neříkám, že prostě tady vidím jako obrat prostě a pát na 25, to, to ne. Ale vstoupit do shortu na základě takovýhle svíčky, a mít prostě první cíl, abych to trošku posunul takhle. Jo, první cíl 35,20, druhý cíl 32,70. Myslím si, že to je velmi jako konzervativní. Jo, dokážu si představit, že prostě tady bude třeba další svíčka, můžeme tady konsolidovat, ale prostě tohle je poměrně pěkný signál k prodeji. Takže tady uvidíme. Nakonec, když se podíváte na ten denní graf, že jo, tak prostě, co tady víte, kdy jsme naposledy měli takovouhle velkou outside svíčku? Máme vyšší maxima, nižší minima. Jo? Celkem logicky, že jo, když se podíváte na ropu, tak vlastně my jsme tady měli ten obrovský výprodej. Ono vůbec minulý týden eh, prakticky všechny komodity, ať už to jsou prostě industriální kovy, že jo, zlato, prostě ropa, eh, i plodiny, prostě všechno to vyprodalo a poměrně dramaticky. Jo? V pátek ta, ta svíčka na, eh, na ropě, tak prostě vypadá docela solidně a značí, že prostě tady trh by mohl jít trošku vejš, prostě někam na těch 49. Mně se líbí ta zóna prostě 45 až 50. Jo. Myslím si, že jestli se zase vrátíme někam prostě k 54, tak se to dá zase prodat. Jo. Tady škoda, že technicky to nevyšlo. Jo. Kdyby to minimum bylo prostě o 50 centů níž, tak jsme se krásně dotkli prostě téhletý support zóny. No. Nebylo nicméně zase jako na to, jak je tam ta support zóna dlouho. Tak prostě jsme, jsme se dotkli poměrně, nebo nedotkli jsme se, ale dostali jsme se poměrně blízko. Takže pak, když je ropa půjde nahoru, tak celkem logicky i, Japon, i kanadský dolar by měl jít nahoru. No. Takže tady třeba, tradičně se obchoduje takováhle bearish svíčka. Takže že máte sell stop pod minimem a máte stop loss nad maximem. Já bych se nedivil, kdyby jsme šli trošku vejš a možná, že by se vyplatilo vstoupit jako na tom minimum od nějakých prostě 36,95. Tam vstoupit stop loss nad, nad maximem, cílovat těch 35 něco, myslím si, že to, to vypadá docela dobře. Navíc Během relativně krátké doby, že teď to je prostě pár týdnů, jsme se dostali ze 32 na 39. Takže nějaký tady retracement by to chtělo. Nicméně z dlouhodobého hlediska, myslím si, že ještě půjde jako dolar proti kanadskému dolaru vejš, ale po takovýhle červený svíčce většinou následuje další červená svíčka. Prostě ten trh si potřebuje trošku odpočinout. Prostě šli jsme příliš rychle, příliš daleko, nějaký retracement to tady chce, takže do těch shortů se tady dá vstoupit, no a podle toho, že kam až se dostaneme, tak zase na nižších hodnotách si začít budovat dlouhý pozice. Myslím si, že euro proti sterlingu, byť jsme teď pořád tady máme že o sérii nižších maximálních hodnot a jsme v těch kluzových průměrech, tak já si myslím, že teď euro proti sterlingu by mělo jít jako kvůli těm volbám nahoru. O, samozřejmě prostě člověk nikdy neví, jo, ale eh, to, že tady máme takhle jako eh, ty, tu sérii vyšších minimálních hodnot, tak myslím si, že kdyby jsme prorazili nad 85, tak se nám krásně odevře cesta na 86. A kdyby jsme prorazili nad 86, tak se nám krásně odevře cesta prostě zpátky na ty předcházející maxima. No. Já bych eh, to takhle posunul a tuhle tu smažu. No. takže uvidíme, jak se nám to tady vyvine ale jestli, jestli prorazíme na to páteční maximum tak si myslím, že by, že by to možná za ten long stál prostě mít tady long jako buy stop na nějakých 85, 30 tak to by se, to by se dalo z fundamentálního hlediska si myslím, že to má smysl. Poměrně dobře to vypadá na sterlingu proti japonskému jenu. Tady vlastně, když se podíváte, tady máme tohleto předcházející maximum, tady byl ten poměrně pěkně vypadající bearish pin, který vlastně začal celý tenhle ten pád. Když se podíváte na týdenní graf, tak tam je to jako ještě jakoby markantnější. Všimněte si, jak to maximum jako vyčnívá, že tady prostě jako není nic jiného. Takže tahle ta zóna nebo prostě ta, ta zóna kolem 148,50, tak ta by měla zafungovat jako, jako rezistance. Pravda, je to dalších prostě 200 bodů, ale tohle je pár, který se pohybuje poměrně hodně. No a když si vezmete, jak moc jsme šli během relativně krátké doby, že jo? Když zase je to pár týdnů a šli jsme prostě ze 136 na 146, No. Takže i tady by to chtělo uh, nějaký retracement a prostě uh, chtělo by to, chtěl by, to, návrat na nižší hodnoty, aby ten uptrend zůstal jako zdravý. No. Můžeme doufat, že se nám i tady vytvoří stejný bearish pin, jako se nám vytvořil prostě uh, v tom prosinci. Uh, co máme dál? Ty, uh, ty dluhopisy. Na těch dluhopisech je důležitý to. Teď si všimněte, že teda uh, v pátek Trh prorazil, nebo ve čtvrtek jsme prorazili, a teďkon teda pakli, že se urychleně během pondělka, úterka nedostaneme nad 126, tak to teda nebude vypadat dobře. No, protože pakli, že zůstaneme kolem těch 125, tak prostě trh propadne a vrací, vracíme se zpátky na těch 122. Pak, když se vrátíme nad 126, tak vlastně tak tohle to byl jenom takový falešný průraz a to momentum se prostě vrátí a budeme pokračovat v tom uptrendu. Pak, když se nedostaneme nad těch 126, tak to vypadá černě s dolarem a ten výprodej na, na, dlu, na dluhopisech, tak ten by, ten by nemusel americkému dolaru pomoci. Sterling proti australskému dolaru, já tady zatím nevidím nic, co by signalizovalo, že ten návrat, že ten růst je u konce. Nicméně i tady máme poměrně důležitý maximum, takže chtělo by to, aby Sterling ještě šel kousek vejč. Vlastně na mnoha párech má Sterling maxima předcházející poměrně blízko. To znamená, že kdyby jsme viděli ještě dalších prostě 200 bodů jo, proti všemu, tak se dostaneme na opravdu jako hodně zajímavý pozice a proto si myslím, že Sterling by mohl jít proti americkému dolaru trošku vejš a potom by mohl začít zase padat. Jo. Takže i tady, kdybychom se dostali prostě na těch, 177, na těch 1,77, jo, tak prostě tady máme poměrně jako dobrou, dobrou zónu. Jo. Takže zatím, zatím nic, ale na těch 171,77, tak tam si začít budovat krátkou pozici, možná by, to, možná by to za to stálo. Vlastně podobně je na tom, že i ten Sterling proti novozelandskému dolaru. Tak vlastně my jsme se vrátili, že? tak jsme se vrátili do, do toho klouzového průměru 10, odrazili jsme se, pak zase jsme pokračovali. I tady je to prostě 200 bodů, ani ne. 250 bodů. No, takže i tady by to chtělo ještě kousek vejš a tam potom začít budovat tu krátkou pozici a spekulovat na pát na těch 1,80. E, Sterling proti kanadskému dolaru. Já e, si myslím, že ten kanadský dolar by teď měl posílit i proti sterlingu. E, schválně si tady máme nějaké další zóny. Ta, zóna, ta další zóna je 1,81. Ono zase není tak daleko. No, je to prostě... Ono tak, blízko to, tak blízko to taky není, no, ale e, Kdyby jsme se dostali na těch 1,81, což zároveň koresponduje s tím klouzovým průměrem 200, tak tam by to byl poměrně solidní short. Jo? Short prostě s návratem na 1,70. Tisíc bodů to by to by vypadalo poměrně pěkně. I tady prostě chtělo by to, chtělo by to nějaký vytracement. No? Na ropu jsme se dívali euro proti e, australskému dolaru. Ta páteční svíčka vypadala docela dobře, ale díky tomu, že teď po těch volbách prostě e, máme tady... E, f tuhle tu malinkatou svíčku, já bych ten, tenhle ten bearish neobchodoval. Zlato, i zlato nám tady vyprodalo, vlastně minulý týden prostě vyprodalo prakticky všechno, jo, všechny ty komodity, já prostě tady jako bez pozice, prostě co tady, jako, co tady chcete dělat, jo. jestli to je, taková, to je, taková, hodně zoufala na hrubý řící trendová čára na základě tohohle minima, jo. Chtělo by to tady prostě nějakou konsolidaci a bullish nebo, nějak, nebo bullish outside bar a potom na základě takový svíčky vstoupit do longu. Fajn, ale jinak prostě na long, už je, na, na, long je příliš brzo a, nejs, a, jsme moc vysoko na long, na short už je příliš pozdě. Prostě vstupovat do shortu po takovémhle pádu je nesmysl. Německé akcie, tak ty teda pokračují v růstu, pravděpodobně půjdou ještě vejš, ale když se na to podíváte, tak vlastně mně přijde, že pomalu, ale jistě ten pohyb je takovej, začíná být takový jako hyperbolický. Jo, šli jsme vlastně během, během dvou týdnů. Jsme šli nahoru opravdu hodně. Pravděpodobně ten uptrend bude pokračovat, ale myslím si, že půjdeme ještě o kousek vejš a tam potom prostě dojde k tomu obratu. Těžko na to lze spekulovat chtělo by to vstoupit do toho shortu až teprve po tom, co dojde k průrazu pod, ty, pod ten klouzový průměr 30, stejně jako tady, že tady zajedně nevyšlo, a nebo si počkat, až dojde k tomu překřížení těch třech klouzových průměrů. To je takový bezpečnější vstupovat takhle do shortu po takovémhle pohybu, tak to se většinou nevyplácí, ale zase, že pak, pak, když do toho shortu vstoupíte, tak to riziko je obrovské, ale zase pak, když dojde k obratu, tak máte prostě nejlepší cenu, která, kterou lze získat. Na těch amerických akcích, já si nemyslím, že akcie je půjdu trošku vejš, ale prostě tady, nebo nějak výrazně vejš, ale teď prostě lze očekávat, že akcie půjdou nahoru a pak, když je prorazíme nad tyhle ty předcházející maxima, tak zase tady prostě budou všechny ty stop lossy, jo, zase tady prostě všechny ty, všechny ty algoritmy, které prostě jenom že nakupují při průrazu nad vyšší maxima. Jo, a prostě nakupujou, dokud zůstáváme nad těma klouzajíma průměrama a vytváříme nový maxima a máme vyšší minima, tak tyhle všechny algoritmy budou aktivovat eh, nový příkazy. No, takže lze očekávat, že i tady půjdeme, půjdeme vejš. E, kde máme ten australský dolar proti novozélandskému dolaru? Tady. E, tady jsme propadli, a teď opravdu je to prostě hot mincí, no, protože fajn, vrátili jsme se na, tu, na tuhle tu dolů mířící trendovou čáru. Je možný, že se odrazíme, protože tahle ta čára, že jo, po tom průrazu se změnila na support, takže fajn, jako můžeme se tady odrazit a vrátit se zpátky na 1,10. No jo, jenomže mezi tím jsme pod těma překříženýma kouzejma průměrama. Jo. Takže já bych prostě tady počkal, pakli, že dojde k průrazu nad to páteční minimum, nebo nad čtrtyční, na čtvrteční, maximum, jo, řekněme na jestli dojde k průrazu nad 1,0820, tak je to long. Jestli dojde k průrazu pod minimum, tak je to short. Chtělo by to prostě se soustředit na ty, na ty dlouhodobější důležitý pozice, na ty důležitý úrovně, prostě 1,10, 1,07, 1,05, 40 a 1,03. No. To je taková, taková blbá zóna. Kdyby jsme zůstali nad 0,750. Tak řeknu, že prostě ta zóna, že tady pořád jsou důvody jako do longu. Ale to, že jsme prorazili, mě se tady prostě do toho longu moc nechce. Takže to je pro tento týden všechno. Držíme palce, ať se nám daří. Ještě se na příští týden. Mějte se, na shled.